Čau, já vás vítám u nového videa a já jsem ještě pořád v bikeparku Kálnica. A vzhledem tomu, že dneska je tady spoustu kamarádů, je tady Damian Cirišky a Ondra Schenk, a.k.a. Bike O'Clock, je tady samozřejmě pořád Teo a Seňa a je tady taky Martin Label, který je teďka vlastně už, dalo by se říct, lokální tady v Kálnici, tak půjdeme si zajezdit, zkusíme najít nějaký gapy, zkusíme dát nějaký triky, uvidíme, co všechno vymyslíme, každopádně teďka už jsem si jistý, že to bude další super den na kolech. No jako první spot jsme tady na tomhle tom dneska už legendárním step-upu. Velký skok nahoru, už jsme tady jezdili moc krát, takže začneme tady, dáme nějaký triky a potom budeme hledat dál, co nás praští do nosu. Yeah. Solidní polet. Ne. Zvrong. Ale ten skok je jako specifický, jako má prostě strašně dlouhý ten odraz. Takže je docela těžký jakoby správně to odpíchnout, správně to odtrhnout. Já chci dělat teda flip no hand. A vždycky si myslím, že se točím dost a pak na konci toho odrazu zjistím, že je to málo, no. Takže tam je ten problém. Tam je ten zakopaný krtek. No, tak doufejme, že teď, hele. Tak pojď. Já! Yes! Jo, Seňo! Ondra Schenk jde teďka zkoušet ten step up do manuálu. Tak jsem zvědavý, jak mu to půjde. Jedeš? Mám návrh, Ondro. Říkej. Odpočiň si a já zkusím dát 3.6. Aha. Protože na velkým kole jsem 3.6 ještě nedělal na tomhle s tom. Yes! Klasicky trošku žvejkl v tom odrazu, já jsem to udělal nějak brzo. Letěl jsem na ten strom. Brutalitka. Brej hnuj. Jo, yep. Kolega tady má nějaký jako zajímavý nápad. Nevím, jestli zajímavý, teď jako čím víc. Když z tohohle pointu, který si tady jako vytunil, tak se bude odrážet přes jeden schod, druhý schod, třetí schod, až tam do toho nesmyslného hangu gap, no? Dolů. Fuj. Tam jako nahulil podle mě dosti bez respektu. Co Ondro, tady tato, to je čistě té trialová překážka tamhle to. No jo, ale to něco pro vás. Kdyby pod tím nebylo kilometr, sráz. Pojď, pošli to aspoň. Jedu. Jinak docela hodně z vás mi psalo, abych natočil nějaký video s Bike O'Clock klukama, takže konečně dneska něco tvoříme, takže doufám, že se vám to bude líbit a napište nám něco do komentářů, nevím, něco hezkýho ideálně. Ale máme tady novou mini challenge, kdy trošku zpomalíme, protože tady ty rychlosti, které tady Kuba a kluci jezdí, jsou fakt šílený, trošku se tady jako potíme, tak si teď dáme takovou fakey nose manual challenge. Počkej, teda pardon, ne. Už jsem selek, já jsem selek. V podstatě stopí challenge tady přes tamhle tu kládu,
pošlem to do předního kola a kdo dojede níž po předním kole, je to tam takový docela stupňovitý, takže by to mohlo být nějaký, sranda. Kolik dáme pokusů? Jeden, dva, tři? Dva pokusy každej a podle mě si myslím, že je velká šance, že tady někdo pojede přes řídítka, takže by to mohlo být docela OTB. Jedu! Wow. To je krávo! Místo prvního kontaktu zadního kola bylo tady. No jo, ale ještě jsem to držel ve vzduchu, takže já si myslím, že něco takového ne, Chtěl to, jsem to poslat tam, ale... To bylo pomalý. Teďka direktor osobně. Já jsem trail exekutor. Dabej! Jo. Pojď! Já jsem úplně doufal v nějaký jako misty flip přes řídítka doprava dolů. Tak já nevím, já jsem skončil asi někde blíž, někde tady. Jo. A víš, že seš furt ve vedení. To mi dělá radost. Jo, mě se to tady hryzlo. Jo. Už jsem čekal, že jdu jako... Každopádně už jsem pochopil, že máš jako úplně jinou taktiku, že chceš klasicky... Klasicky chceš prostě využít situace a no jasně. Poslat to tam doprava. Free riding. Trail gastronomie. Nenechalo to. Ne! Ajajajaj. Zklamání. No nic, já ti gratuluju. Gratulace. A jdeme? Pojďme na něco dalšího. Dál. Jsme na dalším spotu, na trati, která se jmenuje Era. A teďka tady stavitelé místní udělali novou variantu. S tady tímhle s tím gapem přes klopenku. Vypadá to nějak takhle. Tady taková kláda, musí se vlastně přeskočit a trefit to tam dobře. Potom je další lajna, která vede tady nahoru. Údajně to ještě skoro nikdo nejezdil, protože asi jenom jeden nebo dva lidi. Motyl, ne, jenom jedinej. Ty jsi říkal, že jsi jedinej, kdo to skákal? Aha. A říkal jsi mi, že je to těžký. Nebo něco takovýho. Jste skočil? Ještě ne. Teďka na to jdem. Je, tak já jdu pomalu, ale. Pro mě to bylo úplně v pohodě, jenom jsem měl jet malinko rychlejš. Já jsem fakt, byl jsem fakt krátkej. Kdybych to dal tak o půl metru dál, nebo o 30 čísel, tak by to bylo úplně ideální. Byl jeden a už jsou tři. Jo, je to, jako nepříjemný to je. Nebudu zapírat, ale... Budu ti lhát. V pohodě, ne? Dalo se. Jsme tady na tomhle tom menším step-upu a kluci Ondra, Damek se tady připravujou na... Na co se připravujete? V tvém režimu je to mini flip. Ne, tak jako říkali jsme si, Ondra chce trošku posunout svůj flipovací skill. A myslím si, že tady ten malý stepápek je parádní jako místo, kde si ho může na pohodičku dát. Takže my si dáme spolu vláček flipovej. Jo. OK, boy. No, souhlasím, tak super, tak se těším. Wow. Oh, yes! Lekce přetočí, no. Dobře. Dosa divokej. To mám radost. Já jsem dopadl, už jsem tě chtěl vidět, tak jsem to hnedka tam. Od tebe to byla povinnost, jako. Jo, tak to by bylo špatné. Dobré. Pěkný, gratuluju. Hecovačku mám dneska z krku. A my jedem na další mini spot. Jsme na konci trailu Big Vito. Tady je takovýhle step up. A záměr je ten, vyskočit ten step up do manuálu a udržet to až do skoku, který je někde tamhle, až ideálně do toho odrazu. Takže uvidíme, jak to půjde. Pojďme to zkusit. Tamhle do toho. Ty to chceš jakoby do manuálu a z manuálu rovnou na
ten skok? To asi ne, asi položit předek. Protože když to zkusíš skočit z manuálu, tak půjdeš klasicky na hlavu. Právě. No, pojď, pojď, pojď! Do kopří. To vypadalo dobře, ale špatná stopa, hele. Špatný směr. Jop. Jop. Davaj. Yes. Pojď, pojď. Tak to asi ukončíme, ne? Tímhletím. Jsem pro. Dobré, díky. Taky díky. Díky za super poježdění a lidi, to, co jezdí Kuba, je naživo fakt strašně brutální, takže doufejte, že ho někdy uvidíte jezdit live, stojí to za to. Nebo si sem zajeďte, se na to mrknou, na ty spoty. Jo, jo, díky, hoši, já vám to nějak pak vyplatím. Hele, každopádně, jestli vás baví to, co dělám já, tak určitě se podívejte i na kanál kluků Bike O'Clock, určitě vás to bude taky bavit. No, myslím, že to bylo dobrý, super den na kolech. Jako vždycky, Bike Park Kálnica v topu. Přesně. A to je všechno. To je všechno z tohohle toho videa a vidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus!